Dalším bodem je osmička, usnesení, zastupitelstva 16 a tak dále, strategie dotace a strategický plán. Takže já bych vás požádal předkladatel, aby to trošku osvětlili. My jsme si ano, odsouhlasili a nyní předkládáme, jasně. Takže já konstatuji, že Rada města 23 z roku 2016 předává zastupitelstvu informaci o dotacích a tak dále o postupu věcí strategického plánu města. Já konstatuji, že město připravuje dotaci na přístavu mateřské školy, žádost je podána, strategický plán, probíhají jednání pracovní řídící skupiny. Jednání řídící skupiny proběhlo, nemýlím se, dvakrát. Jednání skupiny pracovní proběhlo jedno a je naplánováno další jednání měsíc únor a to dne 8. Diskuze? Ano? Já mám dotaz tady takové první větě. Město připravuje dotaci na přístavbu našeho pomočka, že vám to si podává. Jestli někdo to mluví nějaké časové lhůty, horizont, jak se to bude vyvíjet? Žádost byla podána v termínu, který byl 21.11.2015 a vyhodnocení by mělo být do 31.3.2016. A poté byste měli dostat nějakou zprávu k tomu? Takže je tady někdo. Já si dělám takovou, který mám dáme moment. Třetí jste říkal, že ten. Děkuju, takže já to někdo založím. Další dotazy. Usnesení zní 8. Zastupitelstvo města vede na vědomí informací o dotacích a postupu ve věci strategického plánu města. Kdo je pro přijetí usnesení? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kdo je proti?